Ahoj děti, podíváme se na stranu 62, příklady na opakování cvičení 1, přečteme si zadání. Očíslujte jednotlivé kroky tak, abyste vytvořili správný postup při rýsování. Za úkol bylo narýsovat kolmici přímce P. Zde je úkol již vypracovaný a zde jsou jednotlivé kroky, které jsou ale přeházeny. Já si je pro jistotu přečtu na začátku. Na přímce P vyznačíme úsečku AB, průsečíky kružnic označíme písmeny O a P, narysujeme přímku T, jež prochází průsečíky O a P, narysujeme přímku P, opíšeme kružnici A se středem A a kružnici B se středem B tak, aby se protínaly. Tak tohle mám k dispozici a teďka, abych splnil úkol. Úkol narýsovat kolmici k přímce P. A já si budu dělat náčrtek na kterém budu postupně realizovat ty kroky. Takže abych mohl e, rýsovat k něčemu kolmici, musím začít tou přímkou P. Takže náčrtek přímka P, takhle, tady. Je tady nějaký takový bod a tady, dečko. Narýsujeme přímku P. Vezmu jedničku, vložím, zasvítila zeleně, začal jsem dobře. Tak, nyní bych měl získat tyto dva body. To znamená, že na přímce P narysuji tu úsečku AB a to je tam hned u toho Ačka. Tak, výborně. Tady, svítí zeleně. Tak. No a já bych se měl dopracovat k, tomu, k těmto dvěma bodům, jako průsečíky dvou kružnic. Takže abych dostal průsečíky, musím nejdříve narýsovat kružnice. Kružnice, která které budou mít stejný poloměr. Jedna bude mít střed v bodě A, takhle nějak, druhá v bodě B a protnou se a vzniknou body. Takže nejdříve ty kružnice. To je tady za E. Opíšeme kružnici A se středem A a kružnici B se středem B tak, aby se protínaly. Tak, výborně. Takže kružnice A se středem A a kružnice B se středem B tak, aby se protínaly. Tak a tady protnutím vznikly body. Tak, máme to tady. A už to vidím. Průsečíky kružnic označíme písmeny OP. Takže tady ještě tady provedu OP. No a nyní už zbývá jenom ty dva body OP protnout přímkou, která bude kolma, k přímce P, takže za páté, narýsujeme přímku T, jež prochází průsečíky O a P. Výborně, takže jsme to zvládli a seřadili jsme jednotlivé kroky tak, že došlo ke splnění úkolů.